Tak hezké odpoledne, já vás vítám u dalšího webináře z cyklu Šetrná řešení v praxi. Dnes nás čeká téma zdravé vnitřní prostředí v souvislosti s novým trendem, který samozřejmě ovlivňuje prostředí našich kanceláří, a to je coworking. A já jenom zopakuji organizační záležitosti, takže samozřejmě naše prezentace našich mluvčích budou k dispozici po skončení webináře na webu České rady pro šetrné budovy v archivu akcí. Z celého webináře bude samozřejmě také videozáznam, ten by měl být k dispozici nejpozději během příštího dopoledne. Tak, já jenom ukážu ještě aktuální nadcházející témata, které nás čekají. V dubnu se sejdeme jenom dvakrát. Máme tam téma v dubnu kvality vzduchu, což je samozřejmě opět velmi aktuální v souvislosti s COVID a zdravým vnitřním prostředím v kancelářích, takže určitě také velmi zajímavé téma. A potom téma kvality vnitřního prostředí 28.4. k tématu osvětlení. Tak, pokud byste některé téma nestihli, můžete sledovat i zpětně u nás na YouTube a témata zdravého vnitřního prostředí najdete samozřejmě také na webu zdravabudova.cz. Tak a já už představím naše dnešní řečníky. Jak už jsem předestřela, tak samozřejmě všichni asi vnímáme to, že to kancelářské prostředí se nějakým způsobem mění. A dnes bychom se teda měli povídat o tom tématu coworking. Jako první bude hovořit Martina Jurinová z Lipos a Martina nám poví něco z jejich vlastní zkušenosti na poli kancelářského prostředí. Na ní naváže Michal Baláš ze společnosti Nemputas a doplní. Tak, já už bych poprosila Martinu, aby nazdílel svoji prezentaci a můžeme začít dnešní webinář. Dobrý den, takže já vás všechny zdravím ze Slavkova. Připravila jsem si pro vás prezentaci, kde se jednak zabýváme myšlenkama, kam se ubírá po době nebo v době covidu, kam směřuje vývoj kancelářských prostor a jak se změnily požadavky i uživatelů těch kancelářských prostor. Tak nad tím jsem se dovolila zamýšlet. Ta situace nás provází rok, takže už máme nějaké výsledky a možná si řeknete, že Lykos jako realizační firma, co do toho má co mluvit, že nejsme žádní architekti nebo projektanti těchto kanceláří, ale že se podílíme, ale dle mého názoru se podílíme na poměrně velké množství realizací, jak v České republice, na Slovensku i v Evropě. A z tohoto důvodu si myslím, že můžeme ze svých zkušeností s vámi toto sdílet, tyto myšlenky. Takže já jsem si seřadila toto do oblastí, které vnímám, že se díky covidu budou postupně měnit. Ty zásadní, které to jsou, tak to je hygiena kanceláří, pohled na home office, pohled na setkávání se, jakým způsobem se to bude ubírat, potom ty fyzická pracoviště jako vlastně nějaká vědomá investice a tím se vlastně trochu dostanu nebo se přenesu do toho coworku, o kterým se budeme bavit následně. Takže co se týká těch hygienických požadavků, tak podle našeho názoru nároky na tu hygienu zůstanou zachovány tak, jak v době pandemie. Ta nás vlastně naučila a přesvědčila o tom, že zdraví těch zaměstnanců, kteří sdílí ty kanceláře, se stává vlastně nejdůležitější tou firmní hodnotou. Protože ve spoustě příkladů určitě vidíte, když onemocní vám půlka kanceláře, kam se vaše projekty dostávají. Nová ty preventivní opatření v těch společných prostorách se budou pomáhat předcházet té nákaze. Ono třeba se zbavíme tady covidu, ale samozřejmě nějaké chřipky a další věci se na nás můžou valit a s nima se můžeme potýkat.
Dále určitě, co vidíme, tak naši zákazníci kladou velký důraz i na to, s jakými materiály jejich kancelářské prostory jsou vybavovány. Vybírají materiály, které jsou například samodezinfekční. Například my dodáváme na naše dveřní křídla, pokud to zákazníci kvitují, tak dávám měděné kliky, měděné různé samodezinfekční pásky, kterým se omotávají plochy nebo místa, kde nejvíc lidi na to šahají. Takže tímto způsobem. Do kanceláře si zákazníci vybírají materiály, v podstatě všechny, které se snadno udržují, hygienicky udržují a čistí. A dále, co vidíme, je, že jeden z prvků, který vlastně se teď rozšiřuje úplně nejvíc, je rezervační systém. Ten rezervační systém vlastně nejenom to, že si můžeme online na dálku zarezervovat ten prostor, ale je to taky nástroj pro to, aby jsme ty prostory udržovali ve optimální prostorové vlhkosti, teplotě a v neposlední řadě právě, aby jsme měli velký důraz na tu hygienu toho prostoru. To znamená, že dřív jsme víc využívali a využívali naši klienti a zákazníci to, že využívali rezervační systém. Zabukuju si rezervačku. Dneska je to i o tom, že ten COVID nám ukázal, že potřebujeme mít dezinfekci, takže skončíme meeting, použijeme McLean's, přijde nám uklízecí služba, která nám celý prostor vydezinfikuje a připraví pro další meeting. Další z bodů, který vnímám, kam se bude posouvat ten trend vlastně těch kanceláří, je home office, častější práce na dálku. Většina z nás si začátkem pandemie vyzkoušela práci na home office. Tím se nám ukázalo, že vlastně využívání technologií jsou dostupné, ta produktivita té práce samotné se nesníží a může se a daří se, může se, ale daří se i té týmové práci. A práce na home office snižuje počet těch zaměstnanců vlastně v kanceláři a tak je vlastně zajištěno udržování toho fyzického odstupu na těch pracovištích. A určitě vnímáme i to, že když děláme dispozice kanceláří, takže zákazníci o tom přemýšlí i o změně toho setkávání v rámci těch týmů. Jednak, tak jak jsem říkala, se hodně schůzek přesunulo na ty digitální platformy a fyzické setkávání dle mýho názoru bude jen v případě, že to bude opravdu nezbytně nutné a bude vás to někam posouvat potom třeba například v obchodě dál. U nás v naší centrále a vlastně i na všech našich pobočkách si neumíme představit vlastně náš pracovní život bez našich smartivolů. To je ta naše interaktivní stěna. A musím říct, že největší zkušenost, kterou máme, tak my jsme vlastně celý ten rok, který v pandemii byl, tak jsme vedli indickou pobočku. Indická pobočka je sice jakoby nová, sice už máme nějakých 5 let, ale zaváděli se tam procesy ve výrobě a my jsme vlastně v rámci těch našich týmů indických na týdenní bázi vlastně kontrolovali ekonomiku, konzultovali s nima nad technickýma výkresama a samozřejmě dělali operativní meetingy přes Teamsy. Takže určitě nám se tady ten proces celý přes ty digitální platformy osvědčil a je to fajn. I schůzky s našimi zákazníky tady po Evropě, i tady v Česku v rámci našeho obchodního týmu se snažíme řešit přes online svět a jednou si uvědomíme vlastně, že
ten online svět nám umožní efektivní práci, ušetříme spoustu času a nebavím se vůbec o úsporách za pohonné hmoty, pro další věc, ekologie a tak dále. Dalším bodem jsou sdílená pracoviště. Podle mýho názoru takový ty přeplněný pracoviště a open space, ta práce v těsné blízkosti druhých, to vše podle mýho názoru už bude trošku pase. Firmy budou muset zajistit větší fyzickou vzdálenost mezi jednotlivými zaměstnanci a zajistit větší bezpečnost a hygienu prostoru. Buď ve formě, že budou mít větší plochy na jednoho zaměstnance, metrů čtvereční, a nebo je oddělí paravany příčkami, které zabrání přímému kontaktu a zároveň vytvoří pro zaměstnance takový ten intimní pocit až bezpečí v těch malých buňkách, protože ten odstup mezi těma zaměstnancema podle mě se stále dneska úplně běžným standardem a ten podle mě již zůstane. My jsme si například v naší staré budově, tady je pár fotek, i když to není úplně ukázkový příklad, tak v naší budově jsme si hned se začátkem pandemie ten náš open space rozpříčkovali, udělali jsme takový jednoduchý systém, který jsme si nazvali COVID příčky, a kterým jde vlastně ten prostor jednoduše rozdělit. A realizaci jsme provedli někdy v loňském roce už v dubnu, v květnu. A musím říct, že samozřejmě dodržujeme všechny možná opatření v rámci firmy i mimo ní. A ani u nás na centrále i na našich pobočkách nikde nedošlo, opravdu jako vůbec nedošlo k žádnému přenosu, i když jsme samozřejmě tady kolegy měli nakažený. A mezi náma kolegama, že by to chytal jeden od druhého. A o tyto realizace těch příček jsme dělali samozřejmě i nejenom u nás na firmě, ale dělali jsme to i u našich zákazníků, dokonce jsme to nabízeli a podařilo se nám to i v nemocnicích, kde oddělovali nemocnice jednotlivá COVID oddělení a potom jsme to třeba prodávali i k zubařům mezi jednotlivá křesla. Myslím si, že a tak, jak to vidíme, takže malý zasedací místnosti, které neumožní dodržení toho předepsaného odstupu mezi lidmi, se z nich stanou takové malé pracovní místa, kde člověk potřebuje koncentraci pro tu svoji vlastní práci. A my už dnes to se spoustou zákazníků řešíme i jejich vlastně v těch malých zasedacích místnostech prostorovou akustiku, protože oni vnímají ten prostor tak, že tam si člověk půjde a vlastně nebude nikým rušen a provede tu práci prostě s největší koncentrací. Pokud vlastně zákazníci nechtějí využívat prostor pro práci v těch zasedačkách, anebo mají třeba větší ty zasedací místnosti jako prostory, nabízíme i pro doplnění fonbuty. Ty fonbuty se nám osvědčily, u nás na firmě je využíváme třeba i pro výuku jazyků, že kolegové nechcou, aby byli někde slyšet a nechcou to na svých pracovištích, tak se zavřou do fonbutu. Samozřejmě fonbuty jsou vytvořeny pro nějaký nerušený hovory a nebo malé meetingy, takže i toto je fajn. V těch otevřených prostorách, které ve firmách vznikají, tak si myslím, že se budou odehrávat takové neformální schůzky, možná i ve stoje, krátké setkání, třeba ranní
porada, my někdy máme takový rychlý ranní porady s kávou, tomu říkáme, kde se naplánuje, co kdo ten den bude dělat, řeknou se takový ty nejdůležitější věci, vypíchne se to, co třeba přes noc se řešilo na výrobě a to, tam si myslím, že se bude ty využívat těch otevřených prostor, kde nebudou třeba i židle a stoly, jen nějaká tabule, kde se udělají nějaké poznámky. V těchto prostorách vnímám, že bude kladen a teď už to vidíme, velký důraz a velké téma prostorovou akustiku. Nás samozřejmě to téma velmi zajímá a snažíme se našim zákazníkům mít s tou pomocí vlastně, jak to zvládnou i naproti. My teď rozjíždíme, nebo rozjeli jsme začátkem kalendářního roku i nový takový jako servisní projekt, kde nabízíme našim zákazníkům bývalým, tak jim nabízíme tu službu, že vlastně projdeme jejich prostory a nějakým bezplatným servisem zjistíme, jaké mají potřeby, co potřebují upravit. A mimo jiné teda jim nabízíme měření akustiky a následně na to jim navrhneme řešení pro tu jejich danou místnost nebo kancelář. Tak a teď už se dostávám na ty fyzické pracoviště jako vědomou investici. Fyzická přítomnost určitě bude nadále nevyhnutelná pro firmy, týmy a pracovní pozice, kde se vyžaduje třeba fyzická práce nebo přímý kontakt s klienty, ze stroji a tak dále. Řekla bych, že když jsem se vlastně potom víc pídila, takže současný i výzkumy a studie ukazují, že zaměstnanci nevnímají to pracoviště tak, jak jsme si mysleli začátkem té pandemie a zůstali na home office, tak všichni byli nadšení. Ale postupem té doby vlastně člověk byl izolovaný a když věci dělají průzkum o tom, jestli se budou zaměstnanci chtít zase vracet, tak určitě to nevnímají jako nějaké nutné zlo. Naopak, pracovat v kanceláři si myslím, že většinou lidí baví. Ta sociální izolace na těch home officech pro většinu lidí není žádoucí. Jsme tvorové, který potřebují kolem sebe lidi, nějakou společenskou interakci a myslím si, že v neposlední řadě i nějakou inspiraci od kolegů. Co v poslední době u těch našich zákazníků vnímáme, je, že ty velkoprostorové kancelářské místnosti, prostory se zmenšují, že klienti nepotřebují stejný počet díky těm home officeům pracovních míst, jako měli například před 2 lety. Nad svými layouty přemýšlí více koncepčně, jako nad flexibilním tím prostorem, to znamená, že dělí prostor pro společenská setkávání, relax zóny, ve kterých jsou místa, například tady, jak máte na slajdu, spoustu těch zelených stěn, které dodávají těm místům zase jinou dynamiku, interaktivitu, mají tam různé odpočinkové kouty, které v mnoha případech spíš připomínají naše domovy a místa. A samozřejmě jsou tam i místa pro klidnou a nerušenou práci a místa pro týmy. To znamená, že opravdu se zamýšlí, jakým způsobem ta kancelář bude koncipována. V těchto prostorách si myslím, že se vždy odráží ty firmní hodnoty té dané společnosti a podle mě to bude a zůstane takovým srdcem té společnosti. A teď už se přehoupnu oslým můstkem k tomu coworku. A flexibilita těchto prostor je pro firmy, flexibilita pro firmy znamená i možnost výběru. Zda budou pracovat na těch centrálách, do kterých investují ty peníze,
a budou si je tak jako trochu vymazlovat, která budou menší, ale tak, jak jsem říkala ze začátku, myslím si, že to bude hodně fungovat, bude to hodně o těch rezervacích. Samozřejmě tam budou místa, kde lidé, třeba když to vnímám i u nás, tak technici, kteří sedí tady, protože potřebují mít kolem sebe ten svůj tým, ale budou lidi, kteří, jako třeba obchodníci, kteří budou pendlovat po celém území, který mají na starosti. A pak budou lidi, kteří se budou střídat na home office. Spousta firm dnes doplňuje v této flexibilitě vlastně ještě tu třetí možnost, a to je využívání těch coworkingových center. Investice do jejich pronájmu je taková vlastně flexibilní a může se měnit a není limitovaná. My jsme se podíleli na spoustě výstavby těch coworkingových center a co rozhodně vnímáme jako zásadní, a když to vezmu pospátku třeba na nějaký 2 roky, tak před těma 2 rokama i tady na tom slajdu to je vidět. Toto je z našeho coworku v Bangalore, kde vlastně tady ten obrázek vlastně ukazuje to, kde jsme byli, kde před těma 2 rokama byly otevřené prostory a byly tam jenom stoly, nějaká kuchyňka a nějaká třeba malá relax zóna. Dneska, jak vnímáme ten cowork, tak je to tak, že už koncepčně se rozděluje jednak na to, že tam bude nějaká hygienická brána u nějaké recepce, kde vlastně projdete měřením teploty, bude tam určitě nějaká dezinfekce, automat na dezinfekci, a potom vás vlastně vpustí dovnitř toho coworku. Ty coworky reagují vlastně na tu flexibilitu velmi svižně. My jsme vlastně tady v rámci třeba tady tohoto coworku před 2 rokama udělali pro toho našeho indického klienta, doplnili jsme to mobilními stěnami, kde ty mobilní stěny, oni jsou tady po těch stranách zhrnuté. A v rámci covidu, když musel ten zákazník reagovat na tu potřebu toho, aby se ty prostory uzavřely na menší skupiny, tak se rozdělili na jednotlivé kanceláře a prostě se rozdělili a díky tomu covidu všichni mají svoje hygienické čisté pracoviště. A to vnímám i, že se děje u nás. Zatímco vlastně před těma 2 rokama byl ten prostor otevřený, zákazníci v dnešní době víc lpí a chtějí menší prostory, malé zasedačky nebo týmové pracoviště a kladou velký důraz na akustiku těch prostor. Více se zamýšlí nad tím, jakou tam budou mít audiovizuální techniku, aby mohli komunikovat se svými centrálami na těch digitálních platformách a na kvalitu toho prostředí. Do těchto míst se podle mýho názoru ubírají i zákazníci, kteří nechtějí být příliš svázaní nějakými dlouhodobými pronájmy, jen kvůli ceně, ale i taky kvůli té flexibilitě těch lidí. Takže když to potrhnu a sečtu, tak vidím coworkingová centra, že budou napříč těmi firmami centrem pro lidi, kteří nechtějí nebo nemůžou využívat home office, kde se špatně koncentrují na práci, kde nemají třeba patřičné vybavení pro svou práci. A ten coworking bude pro ně místem, které jim zajistí všechny podmínky pro práci, jak po stránce bezpečnosti, tak po stránce toho vybavení, které třeba doma nemají. Takže děkuji vám za pozornost. Tolik moje prezentace a těším se na dotazy. A předávám slovo Michalovi.
Martina, já moc děkuji za vaši prezentaci, určitě velmi zajímavé podněty, zkušenosti z praxe. Já poprosím Michala, aby nás dělal svoji prezentaci a jenom zopakuji, že máte po celou dobu možnost pokládat dotazy přes Q&A. Takže určitě tu možnost využijte a pokládejte všetečné dotazy na naše řečníky. Tak, já už předám slovo Michalovi. Dobrý den, hezké odpoledne, dámy a pánové. Já moc děkuji Kristýně za úvodní slovo i Martině za krásnou úvodní prezentaci. A nyní má řada, já dovolím představit sebe, mé jméno je Michal Baláš a více než 15 let se pohybuju v prostoru kancelářských interiérů a poslední několik let jsem country manažerem na Arbutasu pro Českou a Slovenskou republiku. Já si, protože Arbutas není tak úplně známý jako Likos, tak si dovolím na začátek říct pár slov o nás jako Arbutasu. Potom bych se rád pozastavil nad coworkingem v nějakém evropském kontextu. Potom bych vám rád odprezentoval, jak vnímáme trendy my, tu změnu, která se odehrála za posledních 12 měsíců. A potom budeme se prostě po nějakou diskuzi. My jako Arbutas jsme litevská firma, která vznikla před 30 lety, v roce 1991, kdy Petras Arbutas jako zakladatel a jediný vlastník současný vyrobil tento počítačový stůl a krátce na to začali chodit další a další poptávky. My jsme tehdy velmi, velmi krátce na to, v roce 1993, už měli pobočku na Ukrajině, také v Lotyšsku, také v Rusku, ale potom velmi záhy v roce 1998 přišla ruská krize a tehdy jsme se přeorientovali náš biznes více na západ, kdy jsme expandovali až do Anglie v roce 2000, kde jsme rostli v celé západní Evropě a potom samozřejmě všichni, nebo mnoho z nás zažilo rok 2008, třeba ta globální recese, což tam vidíte na tom grafu, takové to docela dramatické zhoupnutí až téměř v nule. A od té doby jsme trošku přehodnotili způsob toho biznisu, jak ho děláme jen skrz partnery. A v loňském roce jsme dosáhli obratu kolem, no v předloňském roce jsme dosáhli obratu kolem 100 milionů eur. Aktuálně jako Arbutas nacházíme na více než 60 trzích světa, kde máme více než 800 partnerů. Nejvzdálenější partnery máme v Austrálii, v Chile, začínáme být docela úspěšní na americkém kontinentu. Tou naší hlavní misí a tím naším motem, který nás pořád provází, je to, abychom vyráběli nábytek, který je kvalitní, který je moderní a který je dostupný co nejširšímu spektru lidí. Přestože v posledních letech stále více a více spolupracujeme s vyhlasnými architekty, designéry z různých koutů světa, tak stále se držíme toho, aby ten nábytek byl dostupný pro co největší masu zákazníků našich partnerů. Zároveň se snažíme být co nejvíce ohleduplný životním prostředí a jak se dneska říká sustainable, opravdu vyrábíme z materiálů, které jsou eco-friendly, které jsou recyklovatelné a zároveň spotřebováváme třeba 100% energie, kterou spotřebováváme v naší fabrice v Umerge, také z obnovitelných zdrojů, znamená ze slunce, z větru nebo z vody, dokonce na to máme litevský certifikát zelený. Ale abych nemluvil jenom o nás jako Arbutasu, tak se dneska podívat na ten coworking, na to téma, o které máme dnešní diskuze. A začneme trošinku v evropském kontextu. Když se podíváme na coworking jako takový, ve smyslu opravdu těch flexibilních pracovních míst, tak Česká republika, Praha, je někde v tom evropském průměru, kde se pohybuje zhruba kolem 2% z té celkové plochy pražských kanceláří. Takže určitě tady nějaký prostor pro nějaký růst, co vidíme na grafu. Jsme podobně jako Barcelona, jako Berlín, což si myslím, že v tom měřítku není vůbec špatný výsledek. Tam ty lídry, jako Amsterdam a Londýn, samozřejmě je to dramatické číslo někde jinde, na zhruba trojnásobku, ale myslím, že je potřeba si v tom měřítku uvědomit, že Amsterdam i Londýn jsou vstupními branami na evropský kontinent, z západu, z Ameriky a proto je to zastoupení toho coworkingu tak vysoké.
My jako Narbutas díky našim partnerům máme opravdu poměrně silné zastoupení našeho nábytku v lokálních povodcích v České republice. Dlouhodobě se nám daří velmi dobře spolupracovat s Scott Weber Workspace, který teďka aktuálně otvírá 3 nové lokality v Praze, kde jich dohromady bude mít už 8. Takže i navzdory té krizi, té pandemie z posledních měsíců se jim daří expandovat a jsou velmi, velmi úspěšní a my společně s nima. Tady vidíte naše lokery, vidíte tady naše nová vůdy, u nich židličky Northscape, takže opravdu je to náš velmi silný partner. Také jsme velmi úspěšní ve spolupráci s firmou HB Revis a jejich HubHubem, kde naše stoly Air jsou napříč všemi jejich lokacemi, ať už je to Praha, jejich domovská Bratislava, Budapešť, Varšava, ale taky v Londýně. V neposlední řadě se nám taky podařilo dávat náš nábytek nebo část našeho nábytku do coworku Base for Work od Penty v Praze Žižkově, v lokaci v budově Churchill, což je jedna z posledních nebo loňských realizací. A teďka možná trošku více o těch aktuálních trendech, které my vnímáme, a musím navázat na Martinu, která ho strašně moc zmínila. Je zde opravdu strašně moc věcí, které můžu jenom potvrdit a souhlasím s ní, že ty trendy jsou opravdu takové. My samozřejmě vnímáme to, že to pracovní prostředí za poslední rok, za poslední 12 měsíců se dramaticky změnilo. Když jsme začali všechno zavírat někdy v březnu, dubnu loňského roku, tak samozřejmě jsme přišli s řešeními jako plexy, paravány a jak nás ochránit. Ale velmi, velmi záhy jsme zjistili, že jedinou cestou je home office a to, co bylo dříve opravdu výsadou jen vysoce postavených manažerů, tak se stalo standardem. Já můžu být například, kdy v jedné bance Raiffeisen Bank, kterou můžu jmenovat asi ještě před pár lety, to bylo něco, co nebylo vůbec možné pracovat z home office. Dneska celá banka v home office funguje a pochvalují si, jak je to strašně produktivní. Takže myslíme si, že opravdu ten trend a celé to pracovní prostředí se dramaticky změní. Na druhou stranu asi se shodneme na tom, že ten home office není pro každého. A opravdu asi máme tu zkušenost, že po roce, co sedíme doma a co je ten sociální distanc, ten opravdu ten kontakt chybí. A všichni se těšíme na to, že zpátky v kanceláři, jak se budeme povídat s kolegy, jak nás kolegy budou motivovat a posouvat dál. Takže určitě jde nějakým zásadním změnám a já možná začnu tou první kategorií, a to je změna to uspořádání v tom open spaceu, to, co vlastně nastínila i Martina přede mnou. A potom ještě vlastně trošku to přenesení toho domácího prostředí do té kanceláře. My jsme z těch trendů samozřejmě přišli s nějakým novým rozdělením zón, to je to, co budeme vnímat v tom open spaceu, si myslíme, že opravdu ten open space nebude takový, jaký dříve býval. Bude určitě rozdělením do zón, ať už to bude rozděleno stejnou příčkou nebo zónou, kterou budeme třeba nějakou příčkou, kterou vidíte na téhle vizualizaci. Určitě ty týmy budou více separované, určitě budou více oddělené toho zbytku. Co určitě už nastalo trošku před tou pandemií, a teď ta pandemie jenom prohloubila, je opravdu ten residential design, to znamená fakt nějaké to přenesení toho prostředí z domova do té kanceláře, kdy opravdu ty prostory jsou více a více útulné, kdy tam je více soft seatingu, kdy tam je více relax zón, kdy tam je více například lampiček a nejenom dosvětlení, které z kanceláře známe, a kdy opravdu to prostředí vás motivuje trošku jinak. A myslím si, že opravdu to, když jsme zvyklí ten několik měsíců být na home office, tak nás to je to, co nás taky vrátí zpátky do těch kanceláří pomalu, ale jistě a budeme to vyžadovat. S čím jsme také určitě přišli, to, co už také Martina nastínila, že bude mnohem více potřeba se chránit. To znamená, i když zůstanou zachovány nějaké pořád open spacey, tak my se představili novou řadu round, která zahrnuje opravdu velké množství různých, ať už stolů, skříní, a opravdu velmi variabilní. To znamená, dokáže uchovat ten open space, ale zároveň vám poskytne mnohem více toho soukromí.
Tady vidíte, na tomto slajdu vidíte, že opravdu jedna řada dokáže poskytnout různé variace, ať už to je individuální místo, nějaké benchové pracoviště, tak zároveň dokážete vytvořit nějaký neformální prostor s nějakým soft seatingem. Tady třeba jenom ukázka toho, jak může vypadat oddělený opravdu to pracovní místo při zachování jakoby té struktury toho open space. My v této řadě nabízíme tři různé jakoby výšky té ochrany, kdy opravdu vlastně ta první část je vlastně, že ty boční skřínky jsou ve stejné více jako pracovní deska. V druhé vidíte, kde ta skřínka je do výšky 1,12 m, kde opravdu stále ještě vidíte na kolegu a můžete spolu komunikovat. A ta třetí výška 1,50 m, jste opravdu jakoby oddělení a jste, řekněme, bezpečí proti nějaké infekci. Samozřejmě součástí nebo nějakou druhou tou vlnou jsou opravdu vyloženě oddělená pracovní místa. Jak jsem už nastínil, my jsme někdy hned záhy po tom propuknutí té pandemie, někdy na jaře loňského roku, přišli s řešením různých plexi řešení, ať už to byly kompletně nové paravány, které byly rozšířené o tu plexi část. Přišli jsme s řešeními na různé nástavby z plexi na současné paravány. Takže bylo fajn, že stávající firma nebo na nějaký nábytek mohla rozšířit jenom o nějaké plexi řešení, které šlo zase třeba za rok dát pryč, že nebude, doufujeme potřeba. A opravdu jsme přišli s poměrně uceleným řešením, jak ochránit co nejvíce ty zaměstnance a nestupovat nějak moc do toho současného uspořádání té kanceláře. Zároveň během toho roku jsme představili novou řadu MySpace, která zase je velmi, velmi modulární řada, která dokáže vám poskytnout při pár prvcích různé uspořádání. Tady můžete vidět na tomto slajdu, že můžete vytvořit nějakou neformální zónu, klasické pracoviště, nějakou zónu pro nějaké soustředění, případně nějakou zónu nějakou kooperaci třeba týmu. Samozřejmě při zachování velmi vysokého standardu nějakého soukromí a zároveň to funguje velmi, velmi dobře akusticky. I díky nějakým barevným kombinacím dokážete velmi, velmi rychle nebo dokážete ovlivnit nějaké soustředění pomocí různých látek a tak dále. Ještě poslední slide. My samozřejmě si uvědomujeme ten trend, který je ten home office. Na druhou stranu si myslím, že opravdu je tady velká skupina lidí, pro kterou ten home office není úplně vhodný. A máme doma nějaké rodiny, máme různé okolnosti, proč třeba člověk zpracovat v domu nechce. Tady si myslím, že když se zase vrátíme trošku k tomu coworkingu, že ten coworking může přinést nějaký užitek v kombinaci třeba toho náhradu, toho home office do coworkingu, protože může třeba pracovat dva dny z coworkingu, jednou za týden může přijít třeba do kanceláře, že to může být nějaký jakoby doplněk. Na druhou stranu se ještě vrátím k tomu coworkingu. Já si stále myslím, že coworking je opravdu pro velmi úzkou skupinu firem, klientů. Samozřejmě vidíme, že ten coworking, jak ho dneska známe, je spíše pro nějaké dedikované týmy, je pro nějaké menší firmy, které se ti dynamicky mění, třeba pro nějaký startup, ale nemyslím, že úplně pro nějaké jako jednotlivce, možná pro nějaké freelancery, ale je otázka, jak to bude pokračovat. Dokážu si představit opravdu situaci, kde nějaká větší firma bude chtít třeba diverzifikovat nějaká rizika a třeba část týmu bude v nějakém coworkingu, aby se třeba celý tým nenakazil v nějaké centrále. Takže určitě nějaký prostor pro ten růst toho coworkingu jako takového vidím, ale je to opravdu s velkým otazníkem, jak se to ještě dobyvine, celá ta pandemie. Ale i to, co vlastně nastínila Martina na začátku, tak my vidíme vlastně velký změnu v tom home officeu a tom jakoby officeu takovém, že opravdu nastane podle mě nějaká kombinace home office z officeu, kdy lidé budou třeba dva dny týdně budou na home officeu a tři dny týdně budou v kanceláři, kde se samozřejmě otevírá prostor pro ten trend, který už začínal zase před tou pandemií a tím nějaký desk sharing. On desk sharing jako takový není určitě velmi jednoduchá věc, je to třeba, aby se opravdu celá firma s tím naučila pracovat,
A máme třeba příklady z praxe, kde je firma, která má část spolu se Sharingem, a často se stávalo, že přijde zaměstnanec, který jde do práce, uvaří si kafe, jde si sednout tomu stolu a ten najednou zjistí, že žádný stůl není prázdný, projde celou tu budovu, kde na druhé straně mají zase nějaké šarovaná pracovní místa a tam taky není žádný stůl prázdný, protože to kolegové obsadili. No, tak dopije to kafe, sedne na tramvaj nebo do auta a jde zpátky domů, kde pokračuje v té práci. A tady se opravdu otevírá prostor v tom, co už také Martina řekla, tím je nějaký software, nějaká aplikace, která umožní nějakým způsobem manažovat, bukovat, rezervovat, ať už ta pracovní místa nebo třeba zasedačky. My jako Narbutas představujeme v tuto chvíli nový software, nový systém Flanko, který je velmi jednoduchá aplikace, která se postará o to, co potřebujete ve vztahu k těm šerovaným místům, či zasedačkám, telefonním budkám a tak dále. Na té aplikace je velmi jednoduché to, že nepotřebujete žádný služitý hardware, stačí vám váš současný mobilní telefon a skrz vlastně aplikaci si dokážete zarezervovat pracovní místo, zarezervovat zasedačku, dokážete velmi jednoduše se podívat na space plan celého patra a třeba vyhledat kolegu. Také to má další funkce, jako třeba dovolí vám rezervovat stůl, který je od místo. To znamená, že opravdu je to nějak proti covidu, že dokážete opravdu chránit některá pracovní místa, aby se lidé seděli vedle sebe a tak dále. Dokážete taky skrz tu aplikaci hlásit nějaké problémy, když je něco špatně, něco rozbitého, tak můžete nahlásit třeba office manažerce, která velmi rychle dostane zprávu a může zajistit nějakou nápravu. Se na tom softwaru, to už jsem vlastně řekl velmi jednoduché, že nepotřebujete žádný hardware, všechno je řešené díky vašemu smartphonu, díky aplikaci a díky jednoduchému QR kódu, který se umožňuje na jednotlivé stoly, případně zasedací místnosti. Takže tam si myslím, že ten trend se bude ubírat a myslím, že opravdu tenhle software je i to, co v dnešní době nebo v té post-covidové době bude potřeba. A určitě si ty firmy budou uvědomovat více a více, že jim stačí třeba 70% pracovních míst, protože část zaměstnanců mají doma a ten zbytek dokážou manažovat díky různým takovým aplikacím. Tohle bylo asi z mé strany ohledně toho, co vnímáme ty aktuální trendy. Já si ještě dovolím nakonec na závěr pustit krátké video, jenom takové shrnutí o Narbutasu. A děkuji za pozornost. Moc děkuji za pozornost. Tak Michale, já také moc děkuji za podnětný příspěvek a určitě využijeme teďka prostoru pro dotazy. Zatím tady žádný nevidím.
Nicméně dovolím si možná zatím já. Já taky jsem poslouchala ty vaše dnešní prezentace. Tak mi z toho vyplynulo, že vlastně ty trendy, které jste tak nějak pozorovali už před nástupem covidu, tak ten covid v podstatě akceleroval. Je to tak? Vnímáte to tak? Co se týká, těch pracovních míst jako takový, třeba ta šarovaná pracoviště, tak určitě jako je to něco, co začínalo už před tím covidem, a v tomhle případě třeba se dokážu představit, že to, co říkáte, je právě to proakcelerovalo tohle. Jo, tak s tím naprosto souhlasím. Sdílené pracoviště, to se nějakým způsobem rozjíždělo, ale myslím si, že ta doba toho covidu, že to umocnila. Samozřejmě souvisí to i s nějakou ekonomickou krizí, která na firmy dolehla, a tím to můžou vyřešit. Dobře, dobře. Tak já děkuju za vaše postřehy. A ještě možná, my jsme se minulý týden právě bavili o home officeu. A právě na to jsme navázali tím coworkingem. A tak jako jsme si říkali, že coworking ano, je to jako nějaké řešení toho právě toho diskomfortu na tom home officeu, pokud nemáme ty kvalitní pracovní podmínky doma nebo z nějakého důvodu prostě chceme mít ten sociální kontakt s jinými lidmi prostě v rámci coworkingu. Ale zaznělo tam to, že vlastně coworking ano, ale musí být kvalitně vybaven. Jak to vnímáte vy? Jaká ta kvalita těch coworkingů z vašeho hlediska je? Jak jste se setkali? Jestli si můžu říct slovo, Michala předběhnout, tak my jsme teď dělali několik coworkingů a musím říct, že ta kvalita je úplně na výborné úrovni, co se týká od designu, je tam právě řešená akustika, fakt jako ten trend oproti tomu, kdy se to tak jakoby pomalu rozbíhalo před nějakými 5-8 lety, tak ten trend jde raketově nahoru a jsou to krásné prostory, které si myslím, že právě, a samozřejmě tam jsou velké rozdíly i v těch cenách, že za ten pronájem, za to členství, ale ať už je to audiovizuální technika, vybavení nábytkem Michalovým nebo jakýmkoliv nábytkem, tak myslím si, že o tom právě ti investoři jako velmi přemýšlí. Nedávno jsem byla, jak jste zmiňovala, s Kutan Weber za panem Zvadou a musím říct, že jejich teda coworky jsou krásné. A i na Havlové, jsme dělali společně, jste tam měl fotky i z našich vlastně příček, tak všechny tyto projekty jako fakt jsou krásné. Musím říct, že vůbec by to... A chápu ty lidi, když jsou zavření na těch home officech, mají tam ty rodiny, nemají vždy úplně ideální ty pracovní místa, a že toto by mohlo být jako jedna z možností těch firem, že si já si umím představit, že mám centrálu, kde mám obchodní manažery, který mě cestují po třeba celé republice, a mám 3 coworkingové centra, kde ty lidi se můžou zastavit a pracovat tam v určitý moment, takže takový si představuju, nebavím se o nějakých startupech a tak, to mě připadá jako úplně ideální. Ale toto mě připadá jako fajn možnost to takhle mít a neplatit nějaký velký nájmy, že tam vlastně většinou ten pronájem není až tak horentní. Já můžu prostě potvrdit to, co Maria zmiňovala, třeba Scott Weber, ale na druhou stranu třeba já jsem sám chvíli přemýšlel nad coworkingem jakoby pro mě, a to je super benefity, co tady zaznělo, že když třeba je lokace v Praze, v Brně a v Ostravě, člověk cestuje po republice, může se zastavit na den v Ostravě, na den pracovat v Brně, tak je to super benefit, si myslím, a něco, co může toho klienta přilákat. Na druhou stranu třeba pro mě, jako člověk, který jezdí stále autem, mám nějaké vzorkovníky, nějaké věci, nějaké další věci, a nejsem ten typ, který by jezdil jako metrem po centru Prahy. Takže pro mě zase trošku nevýhoda v tom, že všechny, když se podíváme na ty coworkingy, jsou v nějakých lokacích typu jako Centrum, Karlín, jako všude tam, kde nezaparkujete. Jo? A
A jako představa, že jdu jako do chloub na Václaváku, kde mám jako pracovat, je to nádherné, je to krásné, chtěl bych tam pracovat, ale s tím autem je třeba trošku problém. Takže je to pořád zaměřeno na takovou trošku jinou strukturu lidí, si myslím, a ne třeba na ty obchodníky, kteří budou jezdit tím autem a chce jít někde přebrzdit a pracovat. Bohužel si myslím, že pro nás pořád zůstanou ty kavárny čas od času na okraji Prahy a ne úplně tady tyhle jako velký nová centra. Ale jako myšlenka je to zajímavá, určitě jako to, je to zajímavé. No. Roste to rozhodně obrovským tempem nahoru, ta kvalita těch co-workingů. To 100%. My jsme ještě na podzim tady měli webinář úplně jako na téma COVID a nové výzvy právě pro kanceláře. A tam už na podzim zaznělo z úst kolírců to, že vlastně kancelářské prostory budou fungovat ve smyslu tak, že mateřská vlastně společnost bude mít nějakou svoji kancelářskou plochu, zbytek se bude pronajímat právě v nějakém coworkingovém místě a různě rozčištěně po městě, tak aby to měli vlastně pracovníci blízko, aby si mohli vybrat to coworkingové centrum, který mají blíž ke svému domu. Vnímáte třeba i takovýhle trend? Tím to teda úplně tak jako zkušenost nemám od těch firm. Ale to, co říkáte, co říkal Michal, tak to je pravda, že většina těch coworkingových center vzniká v těch centrech, v těch srdcích těch měst. A tam se to všechno odehrává a ne vždy, teda je tam to, ty parkovací místa, které by byly fajn k tomu spojený. Ale asi je to tak, nevím, Michala, jak s tím máte zkušenost? No, taky přiznám se, jako dokážu to úplně asi reagovat, jakože by něco takového zaslechl, ale já jsem se názoril mnoho firm opravdu menší, třeba když začala ta pandemie, tak opustil kanceláře úplně. A teď se samozřejmě musí někde vrátit, takže zvažují jako nějaké coworkingová centra. Na druhou stranu, myslím, že tam je velký opravdu benefit z toho, že to je pro firmy, které se dynamicky mění, jsou startupy nebo firmy, které opravdu rostou nebo naopak i se zmenšují, tak opravdu tohle je ten asi největší benefit toho coworkingu, že můžou dynamicky měnit velikost těch metrů čtverečních a těch pracovních míst. Ale a taky se nemusí starat o věci typu, jaký nábytek si koupí, kdy doplní kávu a jestli mají dostatek papíru v tiskárně. Takže tohle, že pro firmy, které nechtějí tohle řešit, když se soustředí více na biznis, tak to může být velké, velké plus samozřejmě. Ale pořád si myslím, že by ty firmy měly, jako asi ta filozofie té centrály nebo té jedné firmy ze středí potkávají, že se naopak navzájem motivují. A představa, že jako někdo je v tomhle coworkingu, někdo v tomhle coworkingu a tady máme na úplně straně Prahy sídlo, kde sedí jako ředitel a obchodní ředitel, mi úplně nedává moc smysl, přiznám se. No. Ale... no tam byla spíš myšlenka toho, že vlastně, já nevím, 3 dny v týdnu se budou všichni potkávat prostě v té mateřské centrále a všech toho týdne prostě budou rozčištěni po tom městě kdekoliv po nějakém coworkingu. To je to možná takhle, že to říkáte, to jsem trošku řekl, myslím, v té prezentaci, že tam vidím, že vlastně ten coworking může jakoby suplovat ten home office. Že opravdu pokud někdo nemá ten prostor doma, jako třeba já mám doma 2 malé děti, tak si můžu představit pracovat doma, proto utíkám každý den, prostě odjíždím do Prahy, covid, ne covid a opravdu tam jako vidím, že tam ten den může mít, pokud ta firma opravdu striktně nastaví. Máme tady 60% pracovních míst, budete tady 3 dny v týdnu, 2 dny v týdnu si pracujete, co chcete a pro někoho by lepší pracovat z coworku, který bude mít třeba někde blízko domovů, než pracovat z domu, pak to může se ubírat tímhle směrem. To dává smysl. Pak ty náklady samozřejmě si dávají smysl. To je druhá věc. Žádný dotaz tady nevidím. Já nevím, jestli jsme dnes úplně všichni naprosto vyčerpali vašimi prezentacemi. V každém případě, kdyby vás kohokoliv z účastníků napadlo, tak naši řečníci jsou samozřejmě k dispozici a napište nám, rádi předáme. A já bych tímto teda chtěla poděkovat a jenom bych pozvala teda na příští webinář a to je 14. dubna kvalita vzduchu. Tak já moc děkuju Martině i Halovi. My taky děkujeme. My taky moc děkujeme. Hezké. Mějte se hezky a hezké Velikonoce. Velikonoce všem. Naschledanou. Naschledanou.